Není to tak dávno, co letopisecká setkání na radnici oslavila 10 let. A teď je tu další milník. Uskutečnilo se jubilejní sté setkání pamětníků na radnici a dorazil i vzácný host, odborník přes kroniky, který popovídal o strastech a slastech života kronikáře. Na úrovni Prahy je těch akcí poměrně pomálu. V zásadě buď se jedná o nějaké oficiální instituce, které pořádají besedy nebo přednášky, ale na úrovni jednotlivých městských částí se příliš takových akcí, kde by se pravidelně setkávali občané, jako je to tady ve Kbelích, tak s tím se moc nesetkáváme. A na to, aby se uskutečnilo z té setkání od roku 2012, to já osobně považuji za unikátní. Není divu, že tentokrát byly hlavním tématem kroniky. Na letopiseckých setkáních se ale obecně probírá vše, co se jen náznakem týká kbelské historie. Vzpomínky pamětníků nebo jejich fotografie obohacují historii a pomáhají, aby nebyla zapomenuta. Návštěvníci pomáhají doplňovat prázdná místa v kbelských kronikách. Jejich vzpomínky také v minulosti mnohokrát posloužily i veřejnosti. Využili se třeba pro tvorbu polepů kbelských zastávek anebo pro obsah webu o kbelské historii. Je to důležité pro zachování tradice toho místa, jo, protože spousta těch seniorů odchází a když mají vlastně před tím svým odchodem možnost se potkat, vyměnit si ty vzpomínky, informace a hlavně předat je mladším, to je jako velmi důležité a podstatné. Zvlášť na úrovni Prahy, jednotlivých městských částí, protože kronika celé Prahy se nevede, takže v těch jednotlivých městských částech se uchovávají konkrétně ty paměti v kronikách a v přílohách ke kronice těch jednotlivých městských částí. No a v případě Kbel se to daří. Jak je vidět, vycházejí kalendáře, vycházejí publikace, lidé se schází, nosí materiály a to si myslím, že je velmi důležité prostě pro budoucí generace. Letopisecké setkání se koná pravidelně každé první pondělí v měsíci od 14 hodin. Většinou bývá plno, ale když budete mít zájem, místečko se vždycky najde. A když sebou vezmete třeba i nějaké staré fotky Kbel, jenom dobře. Můžou být v budoucnu použity třeba i do knihy o kbelské historii, která je v přípravě.